Tak jo, tak já všechny, kteří jste si dneska na nás našli čas přivítat na naší panelové debatě, která nese takový velmi přibližný název násilí průsečíku genderu a postižení v úzovkách výzvy pro intersekcionální feminismus. Chtěl bych vám teda moc poděkovat za to, že jste si udělali čas. Ještě než se dostanu k našim debatujícím, tak bych chtěl na začátek říct takové obligátní věci, jakože moc děkujeme za to, že tuhletu konferenci sponzoruje nadace Rozy Luxemburkové. Taky, jelikož se tato debata nebo tato panelová diskuze věnuje tématu, jakému se věnuje, tak jsme včera dostali takovou prosbu, že v organizaci In Justicia se připravuje online výzkum na téma násilí proti lidem se zdravotním postižením. A v ideálním případě, tahle organizace hledá lidi, kteří byli předsudečně napadeni. Takže pokud se vás tohle téma třeba týká a byli byste ochotní se zúčastnit toho výzkumu, tak napište prosím mail na monitoring@in.us.cz anebo se obraťte na facebookovou stránku téhle organizace. My vám potom hodíme ty odkazy na stránky sdruženy. Takže to byl takový malý úvod a já vám řeknu, co vás dneska čeká. Budeme se tady společně bavit s Ivanou Recmanovou, Anou Šílo-Grigarovou a Dorianem Klimáčkem o tématu, který už jsem předestřel. Já teda na začátek předám vždycky jednomu z vás slovo, abyste se v krátkosti představili, abyste možná nastínili nějaké základní body tématu, se kterým přicházíte. Řekl bych, že by to mohlo být fakt krátký na 1, 2 až 3 minuty. A následně bychom se teda věnovali těm jednotlivým vašim tématům víc do hloubky. A samozřejmě bych vás, naše posluchače a diváky, chtěl poprosit, kdybyste měli jakoukoliv otázku do diskuze, tak určitě se nebojte napsat do komentářů. Technická podpora nám potom ty dotazy přepošle do chatu a my se samozřejmě moc rádi budeme snažit na ty vaše otázky odpovědět. Tak já bych teda v tuhletu chvíli, podle toho, jak to já mám v bukletu sepsané, předal slovo první diskutérce a to je Ivana Recmanová. Ahoj, Ivano. Ahoj a hezké odpoledne všem poslouchajícím, takže já se jmenuji Ivana Recmanová. V současné době jsem interní redaktorkou časopisu Inspirante a zároveň na volné noze píšu i pro jiná média, překládám a lektoruji o diverzitě, respektive komunikaci s určitými marginalizovanými skupinami. A co se týče toho tématu, tak ono je to takové velmi široké, ale asi bude relevantní, když řeknu, že jsem nebinární člověk, žena a na autistickém spektru a předpokládám, že kolem toho se bude točit vlastně to, o čem tady budu povídat. OK, děkuju moc. Já se na to teda extrémně těším, protože mi přijde, že to téma do toho celkového tématu intersekcionalizace fakt patří a myslím si, že to bude hodně přínosné. Takže děkuju. Dál bych poprosil teda Hanku Šílo-Grigarovou, jestli by se představila v krátkosti a taky nastínila, s čím přichází ona. Dobrý den, já jsem Hana Grigarová, Šíla nebo Šíla je moje DJská přezdívka, kterou používám na internetu a moje druhé jméno.
Jsem nedostudovaná skoro psycholožka a studuju to znova, protože můj zdravotní stav je takovej, že v budoucnosti neumožní práci v korporátu na 8 hodin už rozhodně vůbec a jako když pracuji 2 hodiny, něco dělám, tak jsem pak úplně hotová. Takže přes mnohý jako peripetie na té škole se placatím pořád a připadám si tam trochu jako inventář. Co se týče tady tohohle z toho tématu násilí na postižení, tak já žiju se svalovou dystrofií. Používám vůzik 4 roky mechanický, měl bych mít indikovaný elektrický a předtím jako jsem byla v takovém jako mezistavu, kdy mě lidi na jednu stranu se vysmívali za postižení, na druhou stranu jako mě pak posudková lékařka tvrdila, mi vlastně nic není. Nějaký pracovní zkušenosti mám za sebou jako personalistka, nějakou malou chvilku jako software tester, učila jsem ve školce, brigádně jsem prodávala maso, takové to krajené, no, jak se to říká, šunky, sýry a takovéhle věci. Učila jsem angličtinu, občas napíšu nějaký článek, který se týká ať už trends hudby, anebo dejme tomu třeba asistence, jak udělat tu asistenci tak, aby se dala použít i s lidmi, kteří mají nějaký, jde mi tomu medicínský trauma a právě jednou za půl roku školím pro předmět klinická genetika a ableismus. Říká, ten předmět oficiálně má název klinická genetika, to, co já tam dělám, je oficiálně výpovědi pacientů, ale já tam učím ty mediky o tom, co to je ableismus a jak to dopadá na jejich pacienty a oni na to reagují velmi vstřícně, což mě jako strašně překvapuje a to, že mě to těší. OK, díky moc, Hanko. Já musím říct, že zase je to pro mě téma hodně moc zajímavý, protože sám jsem na elektrickém vozíčku. Sám jsem několikrát zažil, například když jsem si žádal o kartičku ZTP, že na úřadech mi řekli, že vlastně mi nic není, že jsem úplně zdravý, takže jsem tu kartičku ve finále úplně nedostal, takže se zase moc těším, co se dozvíme o tom ableismu. A nakonec bych ještě poprosil teda Doriana Klimáčka, jestli by se taky představil a nastínil, o čem se budeme bavit s ním. Tak prajem všetkým pekný deň. Já jsem Dorian Klimáček. Som trans muž. V minulosti som bol súčasťou napríklad združenia Transfusion alebo Transparent, kde som ako robil povedzme ako rôzne veci. Najviac asi niečo okolo komunitnej podpory. Mal som vlastne príležitosť podielať sa na takom, jak to nazvať, nejakej tenučkej knižke, ktorú vlastne robila TGU práve na tému intersekcie vlastne transrodovosti a postihnutia, čo bolo akože pre mňa veľmi ako cool zážitok. Ja sám ako keby, moje ako keby najviac vzťah akože k konceptu postihnutia a týchto vecí je vlastne ako nejaký môj život, ktorý sa ako odohrával častokrát ako mimo nejaké formálne diagnózy, ale zároveň proste neviem, som proste ako zažíval nejaké ako kognitívne a iné problémy, ktoré výrazne ovplyvňovali môj život, čiže ako pre mňa je dosť zaujímavá taká ako keby tá nejaká tá veľká časť, podľa mňa ako relatívne veľká časť proste nejakej tej veľmi vágne zadefinovanej skupiny postihnutých ľudí, ktorí sa tak treba znevnímajú alebo ani ako nevedia o tej možnosti vlastne, pretože sú proste mimo nejakých ako trebárs formálnych ako keby tých sietí, ktoré by im trebárs mohli poskytnúť odpovede na to, prečo sa im ako nejaké veci dejú, alebo trebárs o tom, že by sa ako mohli identifikovať ako postihnutí ľudia, že by mohli proste o sebe zmýšľať ako súčasť nejakej ako keby veľkej skupiny ľudí, ktorý proste je aktívne vytlačovaná na okraj spoločnosti systémom, v ktorom žijeme. Ale miesto toho si treba skôr o sebe myslia, že oni robia niečo zlé, alebo že sú proste oni nejak nedostatoční.
Jinak jako aj ta samostatná téma prostě nějaké jako potom intersekcie ty transrodovosti aj v tom jako keby jak je, že vlastně jako gender trans lidí velmi jako medikalizovaný je zaujímavá intersekce s tím, jak jsou jako identity lidí alebo naše těla medikalizované. A jo, to jsem se jako rozkecala, tak já to zase jako uzavriem a povím, že toto je nějaké jako stém, které jsou jako pro mě také zaujímavé v poslední době. Ok, díky moc, Doriane, občas se nerozkecal, to je moje práce, abych vás když tak tady držel v nějakým časovým presu. V tuhletu chvíli máme přibližně čtvrt na dvě, to znamená, že nás čeká ještě nějakých přibližně 75 minut povídání a já bych teda to udělal tak, že bych každému z vás dal přibližně nějakých 20 minut, aby teda uvedli to téma, plus teda bychom se připojili k nějaké té diskuzi a těch posledních přibližně 15 minut bychom věnovali potom dotazům, pokud by byly od diváků. Jestli s tím všichni souhlasíte, máte někdo na mě nějakou otázku, než se na to vrhneme? Výborně, tak to mám úplně nejradši. A předal bych teda ještě jednou slovo Ivaně Necmanové. A jestli by teda to svoje konkrétní téma vyhodila takhle do placu, možná se zaměřila na nějaký body a vyzývám a prosím i vás ostatní, jestli teda byste případně mohli reagovat na to, co říká, doplnit vlastní zkušenosti nebo třeba přesahy, které se týkají toho jejího a vašeho tématu. Takže Ivano, prosím, máš slovo. Jo, tak já jsem vlastně na začátku přemýšlela, jako co bych tady řekla, nějaký příklad, který vlastně ilustruje ty problémy, o kterých ta intersekcionální teorie hovoří. Já jsem si vlastně vzpomněla na příklad, který vlastně souvisí víc s migrantstvím a postižením než genderem, i když je možné, že gender v tom taky hraje roli, těžko říci, ale k tomu se pak dostanu. Já jsem nedávno byla na jednom webináři pro vlastně vysokoškolské poradce na Ostravské univerzitě, poradce v Centru pro studenty se speciálními vzdělávacími potřebami a vlastně jsme tam řešili, my, co jsme tam byli, naše studentská léta, jakou jsme potřebovali nebo nepotřebovali podporu a podobně. A já jsem si vzpomněla na svá studentská léta, která jsem strávila v Londýně. Mám vlastně bakaláře z University College, kde jsem studovala jazyky. A já se pamatuju, jak jsem tam přijela v těch 19, to bylo vlastně poprvé, co jsem vlastně se odstěhovala, co jsem žila v cizí zemi a byla na koleji a prostě byla to neuvěřitelná změna. A do toho všeho jsem začala studovat obor, kde se psaly eseje a to bylo něco, na co mě český vzdělávací systém nepřipravil. A navíc, když jsem tam přišla, tak jako samozřejmě, protože jsem měla ten autismus, tak jsem šla na, tak jsem navštívila taky tamnější centrum pro studenty s postižením a pamatuju si, jak na té první schůzce mi řekli, ty studuješ humanitní obor, to je zajímavé, tady máme samé matematiky a přírodovědce jinak, tak jsem si říkala, to zní trochu podezřele a já jsem v tom prvním ročníku se trošku v těch esejích jako plácala, že jsem měla problém to nějak jako smysluplně zkonstruovat a teď jsem to jako řešila, protože jsem nechtěla mít špatné známky, chtěla jsem to samozřejmě nějak vylepšit. No a nejdřív jsem byla poslána za poradcem pro dyslektiky a když jsem tam přišla, ta poradkyně se dozvěděla, jako, že nemám dyslexii, mám autismus, tak se mě zeptala, no co tady děláš? A já jsem říkala, no já nevím, mě sem prostě poslali. A vlastně když nad tím zpětně přemýšlím, tak vlastně se na tomhle ilustruje, že někdy je těžké, když člověk se vlastně potýká s vícečetnými diskriminacemi, že je vlastně těžké odlišit, kde jedna začíná a končí a kde zase naopak začíná a končí druhá, protože jednak samozřejmě byl tady problém v tom, že
u mě nefungovaly některé výukové metody jako u ostatních studentů a zároveň jsem se potýkala s tím, že prostě ty autisti, že to jsou matematici, informatici a podobně a ne ti takzvaní humanitáci. A do toho jsem řešila ten problém s tím, že jsem vlastně přicházela z úplně jiného vzdělávacího systému, kde se některé věci neučily nebo se učily trochu jinak a možná v tom hrálo, nebo asi spíš určitě hrálo roli i to, že angličtina byla mým druhým jazykem, nikoli v prvním, nebyl to můj rodný jazyk a vlastně to je něco, co ta intersekcionální teorie tematizuje, to, že nejsou to ty útlaky, nebo když to řeknu odborně a odporně oprese, to nejsou věci, které existují nějak, řekněme, izolovaně a člověk prostě může říci, jo, tady se mi děje tohle, nebo tady se mi děje tamto, ale že ne nutně vždycky, ale často se stává, že ty věci dohromady splývají a pak je vlastně těžké říci, co je třeba, kde začíná sexismus a kde začíná ableismus, to znamená diskriminace na základě postižení. Sexismus, to asi většina posluchačstva ví, že diskriminace na základě pohlaví nebo genderu. A tímhle bych vlastně chtěla ilustrovat vlastně, jak jsou ty nádoby leckdy propojené a když se bavíme o nějaké podpoře pro lidi, kteří jsou nějakým způsobem diskriminováni, tak je potřeba pracovat s tím, že u lidí, kteří to řeší právě na více frontách, tak potřebují komplexnější podporu nebo respektive, co je asi podle mého názoru ještě lepší, nějaký univerzální design, který vlastně postihne úplně všechny případy toho, s čím se člověk může potýkat, protože když máme jenom systém, který řeší jenom sexismus, tak tím propadají ženy a nebinární lidé, kteří se potýkají s dalšími diskriminacemi, když máme systém, který řeší jenom to postižení, tak tím propadají třeba postižení lidé nebo lidé s postižením, kteří jsou z etnických menšin nebo právě nejsou muži a podobně. Takže to takový můj první bod, jinak já jsem na téma vlastně toho průsečíku genderu i sexuální orientace i vlastně toho postižení napsala pár textů a co bych asi vypíchla nejvíc je právě to, jak někdy v jedné nebo druhé nebo spíše ve všech skupinách dochází k tomu, že ne vždy je tam ta intersekcionalita dodržována. Mně se třeba stalo, to bylo vlastně před 3 lety, začala jsem psát do Inspirante a jedním z mých prvních sloupků byl sloupek na téma, jaké to vlastně je být autistkou a zároveň být bisexuální orientace. A pamatuju si, že když ten článek vyšel, tak na Facebooku nám pak někdo psal nějaký komentář ve stylu Ježíš, co si to dovolujete tady psát za úchylárny, moje dcera je autistka, no fuj, tady ty queer věci a podobně, tak jako jsem cítila, jako že je tam nějaké vyčlenění a že prostě i z té komunity, nebo takhle, on to byl rodič člověka s postižením, takže nevím, jestli sám měl postižení, takže to je taky druhá věc, ale cítila jsem, že tam je nějaký negativní postoj k tomu, že i nějaká queerfobie, bifobie, asi i homofobie a podobně existuje i v těch kruzích, kde jsou lidé, kteří jsou diskriminováni za své postižení. Plus bych mohla jmenovat výroky Václava Krásy, předsedy Národní rady osob se zdravotním postižením, který vlastně ve svém blogu na aktuálně.cz vlastně se ptal, jako proč vlastně je financován Prague Pride, nebo prostě vyjádřil obavy z toho, že když se bude konat Prague Pride, tak nebudou peníze na osoby, které mají postižení. Já jsem si v tu chvíli říkal, jako dobře, ale co my, kteří prostě zároveň jsme queer a zároveň jsme postižení, jako prostě přišlo mi, jako že se tady operuje s tím, že to jsou nějaké dvě skupiny a že mezi nimi není žádný průnik. Tak
To je asi tak nějak jako v kostce, co jsem chtěla říct, že prostě občas mám pocit, že na to, jak je člověk občas vidět, tak vlastně je neviditelný, protože nikdo nepočítá s tím, že člověk může existovat ve více kategoriích. Děkuji. Já, možná něco dodat, ale mě to přišlo vlastně zajímavé. Je přesně, jak jsi jako povedala, že jako když teda dáme něco na ten Pride, tak jako keby neostane na postihnutých, mi to přijde vlastně jako, že až taká jako strategie, jak nás vlastně jako postavit mezi sebe, čo jako samozřejmě nielen implikuje, že teda samozřejmě neexistují ľudia, ktorí jako se nachádzajú v obidvoch kategóriách, ale je to až prostě taký jakože dobrý jako rozptilující manéver, že místo toho, aby jsme se bavili, či by jako Praha mala míňat, nevím, na to, aby prostě to bylo nějaké, nevím, na policajné jednotky, alebo na to, aby prostě jsme sem pritiahli čo najviac turistov, tak je jako potrebné sa baviť o tom, či ako sa máme skôr ako dať nejaké peniaze na Pride, alebo proste na nejaký ako prístupnosť mesta, čože je ako vlastne úplne zvrátené a častokrát sa vlastne bavíme aj o tých ako keby najmenších častiach toho ako keby mestského alebo štátneho rozpočtu, kde tam proste idú minimálne peniaze, ale treba sa ako fakt zamerať na tieto ako skupiny, ktoré častokrát, že ako LGBT ľudia, mnohí jako serieme sami od seba, takže je to jako dobrá príležitosť jako rozptýliť jako keby verejnosť od nějakých jiných otázok. Jo, mně se to moc líbí, co říkáš, Doriane, cítím to tam úplně stejně, jako kdyby tam někdo chtěl vytvořit jako pomyslnou hierarchii mezi těma skupinama, která podle mě ve finále cílí nebo míří na nějaký jako fakt nižší pudy těch lidí, jestli teda postižení jsou důležitější než queer osoby, nehledě na to, jak jsou na tom ti, kteří zapadají do těch obou dvou skupin. Souhlasím s tím, že určitě jde na tyhle ty věci hrozně málo peněz, těch prostředků, že jsou to minimální výdaje. A nepamatuju si, a to je možná taková jako česká záležitost spíš, že byly plány na to vybudovat jakýsi kanál za 600 miliard v Česku, ale nikdo se neozýval teda, že co, jestli ty peníze budou nepostižené nebo nepostižené. Takže to je určitě pravda. Já bych chtěl, Ivano, ještě k tobě se vrátit. Přijde mi moc fajn to, že si definovala i ty některé pojmy, o kterých se my budeme bavit, jako je ta intersekcionalita obecně, i ten ableismus, protože ačkoliv ta celá konference se tomu věnuje, tak možná třeba někteří posluchači to slyšeli úplně poprvé. Je tam, třeba ještě se zeptám Hanky, je tam něco, co Ivana třeba říkala, s čím ty máš zkušenost, nebo něco... Pardon? Jo, můžeš mluvit. Takže já jenom, co se týče prvníků queer a postižení, tak jako vnímám za lidi, se kterýma jsem se bavila, že to téma je opravdu velký a vstupuje do toho ještě takovej ten... takovýto pokusy o zbavení identity lidí s postižením, to znamená včetně identity toho, že ten člověk si vytváří nějaký romantický vztah k jakémukoliv genderu. Jo, takže pokud si vytváříte romantické vztahy ke svému vlastnímu genderu, pohlaví, to akcentujeme jakoliv, a zároveň potřebujete osobní asistenci a ty peníze na tu osobní asistenci nejsou. A asistuje vám někdo z rodiny, tak to může vyvolat velký třecí kroky a to nemožnost dosažení identity je stupně likvidační pro lidi, kterých se to týká. Jo, takže já jsem ráda, že se to téma akcentuje. Strašně moc jsem ráda, že se to téma řeší. A jsem ráda, že jsme zabrousili i do té ekonomické roviny, kde opravdu mám obavy, že představa
Že představa typu, pokud dáme peníze na Pride Party, tak nebudou peníze na bezbariérovost. Co mám jako zkušenosti, jako bohužel jako jenom ze školy, jako s řízením projektů, nějakýma projektovýma žádost má v tom malým rozsahu, tak to funguje trochu jinak. Jo. Takže já že ty obavy byly jako liché a co zatím bylo, nebudu rozebírat až tak, jako, protože mám trochu obavy, že pan Krása je tak jako nějakýma tlakama a nevím, jaký ty tlaky jsou, jo, jestli prostě to nejsou jako zase tlaky na něj, aby stížení jako prezentoval jako výrazně méně jakože není zase tak o čem mluvit nebo takhle. Mm-hmm. To bude třeba nějaký to stigma postižení nebo nějaký věci, o kterých já nevím a no, nevím, pod jakýma je tlakama a říkám do toho projektového managementu jsem jenom tak trochu zabrušovala a nechala bych psát recenzi na to, jak se pan Krása mýlí, jo, recenzi, rešerši. Prsty. Dobře, mě tam možná... Ale myslím, jak se o tom uvažuje, jo, že jako, jak jsou ty jednotlivý dotační výzvy a tak dále, jako to je. Mně se tam možná ještě zaujalo jedno téma, který třeba mě osobně je hodně blízký, který jsem já třeba začal řešit až v období dospělosti, ale třeba na začátku nějakého mého sexuálního života, tak já jsem jako zjišťoval, že ze společnosti často je na mě jako kladen nějaký tlak, nebo vyvíjen tlak, že jako člověk, který má nějaký zdravotní handicap, tak to automaticky znamená, že už jako nemá právo na nějaké svoje sexuální potřeby, nedej bože na nějakou svoji odlišnou sexuální orientaci. Zajímalo by mě, jestli třeba jste vy v tom veřejném prostoru zachytili nějaké změny, nebo jestli tady to téma tam taky nějakým způsobem vnímáte, jestli se nějak vyvíjí a podobně. No jako já jsem na sociálních sítích leckdy bohužel pečená, vařená a jako setkávám se stále s tím, jakože někdo o mě někam píše, jakože prostě nemůžu mít partnera, protože jsem přeci příliš nemocná v uvozovkách a prostě je to tam hrozně zpochybňováno. Stejně tak jsem se setkala s tím, že jsem jednou veřejně někam napsala o své zkušenosti s partnerským násilím a bylo mi řečeno, že prý jsem si za to mohla sama, protože můj partner chtěl opravdovkách normální partnerku a že já jsem nějaká divná a podobně, tak jako prostě se mu nelze divit za to, že byl na mě zlý. Jak moc jsou tyhle názory ve společnosti rozšířené, netuším, protože nemám k tomu žádná statistická data a na základě svojí pocitologie a dojmologie můžu akorát říct, že prostě ty sociální sítě jsou, nebo i na základě svého studia lingvistiky můžu říci, že ta komunikace na sociálních sítích je úplně jiná než v reálu a že lidé jsou v úplně jiném prostředí, než kdyby se bavili s tím člověkem třeba z očí do očí, a nebo ne nutně z očí do očí, třeba kdyby si psali dopis nebo e-mail a podobně, takže je otázka, do jaké míry lidé reagují takhle impulzivně nebo neimpulzivně. Na druhou stranu i tak prostě myslím na tom vidět, že prostě nějaký ten ableismus má ta společnost internalizován a že prostě takové úvahy bohužel pořád tady stále jsou, že vlastně se snažíme nějak to násilí na postižených lidech nebo lidech s postižením nějak omlouvat právě tou jejich jinakostí, divností. A ještě větší průšvih to je u lidí, u žen,
asi předpokládám, že i u nebinárních lidí tam je ještě problém v tom, že zdejší společnost je vlastně oficiálně neuznává tím, že právě statisticky je tam vyšší podíl vlastně obětí domácího nebo partnerského násilí. Ok, děkuji moc. Já to, musím teda říct za sebe, že mě moc mrzí, pokud se setkala s tím partnerským násilím. Jo, to je asi nějaký můj teďka osobní potřeba se vymezit vůči tomu, že bych to chtěl jako odsoudit, že to určitě není správně. Pokud nemáte nějaké další otázky, nebo pokud ty sama, Ivano, nechceš třeba z toho tématu ještě něco vypíchnout nebo přinést, tak bych dal slovo Haně. Děkuju, ale já mám prostě pocit, že strašně málo má prostor Dorian. Ne, to jo. Jako. Jo, jakože já mám trochu i za sebe obavy, že protože jako mám nějaké zkušenosti na ty klubové scéně, že furt jako žvaním, tak... Jo, to asi nemusíš mít vůbec žádný obavy z toho, já to odmoderuju tak, abych určitě tomu Dorianovi dal poměrně přibližně stejný prostor jako vám, takže v klidu. Jo. Jestli teda, Dorian, je to v pořádku i pro tebe. Okay. Takže Hanko, máš slovo. Dobrý, co se týče té sexuality, já jako jenom potvrzuju to, co tady říkáte a vyjadřovat se k tomu nebudu, protože to téma je pro mě jako tak obrovský, že bych zvládla tím zaplnit několik konferencí. Jo. A to jenom prostě se setkávám s takovým, jako, že já jsem nějaký odezdě ke zdismus ve smyslu, vyšla nějaká kniha o sexualitě postižených, kde se potom nějaký lidi ozvali, že mají obavy, aby to neproblematizovalo jejich bezproblémovou sexualitu, který jsou jako sami postižení. A tady těm vlastním obavám úplně rozumím. A stejně tak jako rozumím těm tvým obavám, že vlastně jsme jako braní jako sexuální bytosti nebo bytosti nehodní nějaký sexuální a romantický pozornosti a jako nevhodní partneři. A co se říkám týče mých osobních zkušeností, tak jsem zažila sexuální násilí a zažila jsem ponižování ze strany organizace, která se zabývá sexuálním násilím. A to nebylo hnedka po sobě, tam byl strašný časový rozpětí a o to víc mě to mrzí, že jedna ta ženská organizace prostě udělala to, co udělala. A jako velkou výzvu prostě vidím, aby se začaly ženy, muži, všichni lidi s postižením brát jako součást svého genderu. Ať už je to jakýkoliv. A ta pomoc k ním byla cílená ještě s větším ohledem, než je tečka. Jo. Já jsem možná Hanko, já jsem nechtěl tě teďka nutit, aby ses vyjadřovala tady k těmhle těm věcem. Nabízal jsem ti prostor, jestli bys mohla třeba víc představit to svoje téma, to, jak přednášíš ableismus. Takže, co se týče toho přednášení ableismu, tam jde prostě o to, že ty medici, jak ji tak vnímám, tak jsou velmi vstřícní vnímat lidi s postižením jako lidi, ale mně to připadá a pozor, to já se mohu mýlit a hrozně se těm medikům, jestli teďka tady sleduju, omlouvám, že si nejsou vědomí toho, co se těm lidem děje, když zrovna s nima nemluví oni. A zároveň, když mluvím o ableismu, když mluvím o tom, o nějakých formách násilí, které se mě staly, tak abych to vyvážila a nechala, ukázala, že lidi s postižením nějakým způsobem spolupracují na odstraňování nějakých společenských překážek, tak jsem přinesla historii
historii lidí, z historii boje za práva lidí s postižením z Ameriky. A tam jsou fakt strašně pěkný akce, které se děly. Tam se děly přímý akce, které byly nenásilné a které dosáhly změny zákona směrem jednak bezbariérovosti federálních budov a jednak k přiměřeným úpravám při zaměstnání. Opět federálně vlastněný majetek. Probíhalo to tak, že v různých státech Ameriky byly okupační stávky postižených lidí v analogii MPSV. Přesně nevím, jak se to ministerstvo jmenovalo, ale šlo o ministerstvo, které se zabývá lidma s postižením. Ten zákon se jmenoval Rehabilitation Act. To je taky strašně zajímavý, protože to mělo jakoby nějaký medicínský podtext. Jo? Prostě zákon o rehabilitaci, ale ta sekce, které se to týkalo, tak sekce toho zákona, které se to týkalo, tak se zabývala právě tu bezbariérovostí, zabývala se vzděláním a zabývala se přiměřenými úpravami. A přiměřené úpravy jsou třeba home office nebo zkrácení času. Něco prostě, co tady vlastně se o tom ještě neví a ono to už bylo jako v Americe v 70. letech. Jo. A to, na to ty lidi jako reagují docela dobře a ta vedoucí toho programu to ráda slyší a přijde jí to dobrý. A co jsem tam, protože jsem člověk od muziky, tak jsem tam jako ukázala to, že u té nejdelší stávky se tam objevila skupina Jefferson Airplane. Já tady nevím, jestli vám to něco řekne, jako jo. Ale neřekne. Dobře. Doors. Dobře. Beatles. Okay. Tak jsme tady někde v té který do toho jdou Woodstock. Říká vám, je to někdo, kdo slyšel Woodstock? To prostě bylo jako, kdyby byl tam Woodstock, ale jako bylo tam jako spousta vozíčkářů a nevědomých a lidí s duševníma nemocema. A prostě probíhal tam Woodstock a byla to okupační stávka. Oni si tam jako zasedli, jo? Okupační stávka, nevím, jestli se vyjadřuju správně česky. Prostě obsadili tu budovu a tam prostě byli. A byly tam lidi, včetně lidí, kteří potřebovali obracat, kteří byli kvadruplegici, kteří obraceli nevědomí a pak ty kvadruplegici jim zase něco přečetli, co ty nevědomí neviděli. Mm-hmm. Jo, a prostě došlo tam k nějakému tomu spolupráci mezi těma rozličnýma skupinama. Což tady v Česku mě jako strašně chybí, že prostě my máme spolek nevědomých, my máme spolek neslyšících a vy k nám vlastně nepatříte, protože nejste jakoby dost postižený, abyste k nám patřili. A to z té Ameriky necítím, ale pozor, jako jo, nechci tady jenom jako akcentovat Ameriku. Ráda bych prostě našla, i jak to probíhalo v Česku. A je to pro mě docela obtížný, protože ty zprávy o tom nejsou a musím jako se doptávat pamětníků. Takže jedna věc je tady tohle, která se týká toho boje za práva lidí s postižením, za věce, jako je ta bezbariérovost, jako je zaměstnání. A neřešila se tam třeba osobní asistence v rámci tady tohohle, z toho fakt šlo. Ještě to bylo takový jako téma osobní asistence, ale taky vznikalo někdy v těch 60. letech. Jo. Kdy vzniklo takový to, že člověk s postižením je ten, kdo se jako cítí jako člověk s postižením, já nevím. A je to pro mě jako velký téma taky, protože já jsem jako takzvaně nesměla být postižená do svých, já nevím, 2008 jsem to nepřiznávala. Jo, a ne z toho důvodu, jako, že bych se necítila dost, ale já prostě jsem za to zažívala šikanu a násilí doma.
od části rodiny. Od části rodiny ne, což mě asi jako zachránilo. No a teďka bych jako přišla ke svým vlastním zážitku, který tam povídám taky. A to je zážitek z klubu, který to násilí nebylo jakoby předsudeční, ale to znamená, že to nebylo nebezpečný. Já jsem se vydala, kde jsem teda nehrála já, protože s tím jsou taky ještě další problémy, o těch možná někdy později. Hráli tam ale moji kamuši a já jsem tam potřebovala na vecko. A to je klub Exit a ono tam jako je bezbariérový vecko v vozovkách. Jo, ten záchod je prostě malý na to, abych já jsem se tam vytočila. A chodba je úzká, všechno je tam strašně jako nepříjemný. A já jsem, jako já používám vozí 4 roky a než jsem začala používat, tak jsem potřebovala takzvaně nahodit na nohy a zvednout na nohy a pak jsem mohla jít, jo. A protože mě nefungují stehna, ale fungují mě lítka, což je strašně nelogický pro lidi a taky na to nereagují nejlíp. No a na tom vozíku jsem mnohem logičtější, což je jako divný. No a prostě dostala jsem se ze záchodu s pomocí nějakých lidí, kterým se řekla, ať jim pomůžou, a kamarádky, která mě asistovala. Ale teďka nějaký ty lidi, já jsem řekla, že už mě pustí, protože mě začali tlačit na zeď, takže mě drtili kotník. Jo. A on mě ten člověk, to byl jeden člověk, a mě nechtěl pustit. On prostě tam stál a tlačil mě na tu zeď a myslel si, že mě pomáhá, nechtěl mě pustit. A se na něm začala řvát, ať mě pustí. A on mě nepustil. A začala na něho řvát ta kamarádka, ať mě pustí. A on mě nepustil. A musel tam naběhnout prostě kámoš. A vyloženě jsem věděla, jak dělat takovej ten jakoby skok, který dělal třeba fotbalista. A pak mě pustí. No, 3 lidi jsme na něho museli být, aby mě ten člověk pustil a přestal mě v jeho myšlenkách zachraňovat. Ve skutečnosti mě drtil kotník. Jo, a blejzmu se i tady tohle z toho, že někdo prostě je na vás tak dominantní, že vám ublíží a myslí si, jak vám dělá strašný dobro. To je možná něco, co jako tam asi zažívají ty pacienti hodně, když tady jako ta Radka chce, aby to tam zaznělo. A já jsem to zatím zažila v rámci klubu jenom jednou, ale analogie toho se mi třeba dějí právě bohužel v těch špitálech a nemocnicích, kdy prostě mě odmítnou asistovat, že to nepotřebuju a to je potom nepříjemné, protože to může vést ke zhoršení zdravotního stavu. No a tady by to mohlo vést ke zvení. Mm-hmm. Tohle, tyhle dvě zážitky jsou součástí toho, co já tam učím. Já možná k tomu doplním 3 věci, které mě na tom zaujaly, nějaké 2 moje zkušenosti, které potvrzují to, co říkáš, a potom bych měl na tebe jednu otázku. První moje zkušenost s něčím podobným byla, když jsem se vydal do kina Skala tady v Brně, kde památkáři zkrátka nejsou ochotní tam udělat bezbariérový vstup. A dopadlo to tak, že oni tam měli nějaký klasický vozík, na který mě nahoře na schodech posadili, potom mě na tom vozíku snesli z těch schodů a potom jeden ten uvaděč mě chytil za... Ne mě, ale ten vozík chytil zkrátka za řídítka a bez mýho jakýhokoliv souhlasu se mě rozhodl odvést bez účasti mých přátel, kteří se starali o můj elektrický vozík ještě tam nahoře, dovnitř do toho kina na nějaký místo. A já třeba jsem jako fakt zažil to, že jsem najednou byl úplně bezbraný a bezmocný kvůli tomu, že mě někdo někam veze. Já vůbec nechci, aby mě někam vezl. Ale zároveň jsem se třeba nedokázal ani ozvat, protože mě ta situace, to, jak najednou někdo rozhoduje o tom, co dělám a co nedělám, přišla tak jako bizarní a nepříjemná, že jsem jako fakt byl úplně potichu, nic jsem neřekl a on mě dovezl do sálu na nějaké místo, kde já jsem musel počkat sám, protože jsem se na tom vozíku nedokázal pohybovat, takže to bylo hodně nepříjemné. Musím říct, že mám podobnou zkušenost i co se týká nemocnic, kdy
třeba, kdy třeba já, jakož jsem trošku citlivější člověk, tak vnímám, pokud vnímám hodně nálady, jak se kdo cítí, jaký má den, a na těch přepracovaných sestřičkách a nemocničních bratrech jde častokrát vidět, že zkrátka jsou jako na pokraji sil, ale nemají moc na výběr, co s tím udělat, protože zkrátka třeba nejsou plné stavy a podobně. A několikrát se mi stalo, že třeba ti pracovníci byli jako strašně unavení a nepříjemní a já jsem jako měl takový pocit, že jim teda musím s tím pomoct a častokrát jsem se jako přistihl u toho, že říkám, že zvládám věci, které jako jsem třeba už nezvládl, jenom kvůli tomu, aby oni nemuseli do mě investovat tu svoji energii, což jsem já ale zaplatil tím, že jsem investoval energii, kterou já třeba už vůbec nemám. Takže to bylo takové jako ubližování si, abych ochránil ty ostatní. Ale mám na tebe otázku o tom, jak vyprávěla, že lidi s tím zdravotním handicapem se postavili sami za sebe a vybojovali si změnu v těch zákonech. Tak by mě zajímalo, protože to je něco, s čím já se potýkám hodně, s nějakým omezeným množstvím mojí energie, jestli si myslíš, že lidi se zdravotním postižením jsou schopni, co se týká nějaké energie a síly, opravdu si tady ty boje vybojovávat sami, protože jak jsi třeba na úvod říkala, že kdybys měla pracovat někde 8 hodin, tak by tě to asi zničilo, mě určitě taky. A neumím si představit, že bych třeba pracoval a potom v rámci třeba nějakého svého volného času ještě bojoval za svoje práva, kdy třeba zkrátka tu energii už jako vůbec nemám, že mám energii možná se doplazit z postele na vozík, ale už ne třeba bojovat a jít někam okupovat strahovku. Maria, můžu? Jo, takže já se fakt strašně omlouvám, že jsem jako tady vytvořila nějaký takový jako mem, že musíme se teďka hnedka sebrat a jít okupovat strakovku. Já jsem na tom s energií jako úplně stejně. Já jsem jako udělala demonstraci, jsem spolu pořádala v roce 2011 a to prostě já jsem v té době byla ve srovnání teďka plná energie a studovala jsem a jako ten můj aktivismus je vlastně taky produkt toho, že ty finanční starosti jako nemám, nebo mám, ale nejsou tak obrovský a pro Boha jako Ježíšmarja, jednak měla jsem to doříct, tam to šlo o postižené lidi a jejich spojence. To je první věc. A druhá věc je, že je docela možný, já nevím, jaká byla jejich socioekonomická situace, jo? Že třeba že to šlo o lidi, jejich socioekonomická situace byla velmi dobrá, že mohli opravdu řešit jen ten aktivismus. A ještě jedna věc, nebyly tam jenom lidi, u kterých je ta únava jako primární problém. Četla jsem teďka takový zajímavý článek pro vlastní bakalářku, který rozlišuje v uvozovkách nemocné, postižené a zdravé postižené. Lidi, který, dejme tomu, pro ně je ta postižení jenom ten útlak a který se dá jako pokud tomu člověku dáte rampu a on je vozíčkář, no tak on to prostě projedá nebo na tom električáku a pak jako se může věnovat aktivismu úplně naplno. Ale ještě třeba má jako pořešené finance, takže buď to, ať už žije z nějakých vlastních rezerv předchozího života anebo z dávek invalidního důchodu, ať se to má nebo v různých státech různě. No, tak se to může věnovat naplno, ale že je velký problém, že existují prostě lidi, kteří jejich onemocnění jsou
ne onemocnění, její zdravotní postižení prostě spíš odpovídá chronickému onemocnění a že tam je velký problém s únavou. Ta únava ještě k tomu může fluktuovat a ještě k tomu to může být progresivní. Je opravdu velmi těžký chtít po těchto lidech, aby se jako účastnili aktivně. A bylo to tam jako i vztažený právě na gender a feminismus a ne, že prostě od žen se očekává, že budou jako ty podporující a ne, že budou ty, kdo jako vyžadují podporu a že jako měly tyhle ty ženy, které jsou nemocné, postižené, jakoby zhoršený vlastně přístup k tomu aktivismu. No a v neposlední řadě prostě se to neobešlo bez zdravých spojenců, ať už tam to šlo o to, že měli určitý sociální postavení, který mohli využít, anebo bez, že mohli někam projít, protože v té době ty bezbariérovosti fakt nebyly, nebo byly v mnohem menší míře. Jo, ale vždycky tam byla nějaká skupina lidí s postižením, která byla jakoby ten ideový zadavatel, jestli to dobře chápu. Jo, ten jako postižení nebyl ten rodič a nebyl ten asistent, že to bylo nebyla tam ta hierarchie v rámci toho hnutí, kdy cítím prostě nějakou hierarchii, že ten pomáhající si rozhoduje, jak to bude vypadat a ten postižený jako ten pasivně přijímá a je spokojený. A je. Okay. Já bych měl možná otázku na Ivanu a potom i na Noriana. Ivan, když jsme se bavili o tom obecným tématu výzvy pro intersekcionální feminismus, tak jak teďka Hanka říkala, tak důležitou součástí tady těchto věcí je i nějaký právní rámec, tak my jsme se společně dotkli tématu intersekcionality v debatě o kvótách. Nechtěla bys třeba říct něco k tomu malinko, co se týká? No tak ale to je hodně složitá otázka, protože já to právě vnímám tak, že ano, žijeme v nějakém světě, kterému prostě dominuje nějaký modelový cisgender, heterosexuální muž s vysokými příjmy a bez postižení a bůh ví čeho všeho ještě. A hodně se akcentují kvóty genderové, myšleno kvóty, že bude zastoupení v určitých orgánech 50-50 muži ženy, což samozřejmě z diskuze tak trochu vytrhává, nebo spíš ne tak trochu, ale rozhodně vytrhává třeba právě lidi, kteří nezapadají do těch škatulek muži ženy. Na druhou stranu těch nebinárních lidí je v populaci cca 1%, takže tam není, řekněme, taková lobby nebo tak početně vysoká poptávka po tom, aby měli nebinární lidé také vyhrazeno nějaké zastoupení. Další věcí je, a bohužel se to v různých výzkumech potvrzuje, že pokud jsou zavedeny jenom genderové kvóty, tak to zvýhodňuje právě jenom ty ženy, které jsou v ostatních aspektech společenského života zvýhodněny. To znamená, že když byly v USA zavedeny kvóty na některých vysokých školách pro ženy, tak se stávalo, že z těchto kvót nejčastěji profitovaly právě běložky, které navštěvovaly soukromé školy, neměly postižení a byly křesťanky a tak dále a tak podobně. A nakonec nám to vytváří problém, jako jak to udělat. Jako máme postupovat podle nějaké matice a udělat to tak, že třeba, nevím, jedno křeslo bude vyhrazeno člověku, který naplňuje 10 tady těch charakteristik, jednomu člověku, který zase 10 jiných charakteristik a prostě takhle to poskládat, i když hrozí, že
ten jejich počet bude tak nějak fluktuovat. Ostatně těch nebinárních lidí je nějaké to procento v populaci a vlastně se ukazuje, že ty kvóty jako takhle, ono je to těžký, protože já si sama myslím, jako že určitě jsou jako nějaký užitečný nástroj, ale vlastně tady teď narážíme na nějaké jejich limity, plus taky vnímám trochu, že ten diskurs kolem nich je občas ableistický, protože jsem někde četla názor jedné zastánkyně těch genderových kvót, že když vlastně mít společnost nebo rozhodovací orgán, který je složen pouze z mužů, tak to je jako být slepý na jedno oko. Jakože když člověk nevidí na jedno oko, že vlastně ten svět úplně nevnímá tak jako v celé té šíři. A jako to mi přijde, že tak nějak jakoby marginalizuje lidi, kteří mají zrakové postižení, protože samozřejmě, když má někdo zrakové postižení, tak je na tom z hlediska toho zrakového vnímání jinak než člověk, který žádné zrakové postižení nemá, ale zároveň to neznamená, že takový člověk nemůže vnímat jako jinak než nezrakově, jestli to dává smysl třeba sluchem nebo hmatem nebo čímkoliv jiným. Takže tady vidím, já sama řešení nemám, jo, bohužel, ale jenom chci říct, že možná bychom nad tím měli hlouběji přemýšlet, protože zatím ta debata o kvotách je taková, jako buď ano, budeme mít tady kvóty, budeme mít kvóty na muže a ženy, anebo ne, prostě bude tady status quo, ale podle mě jako těch možností je tady mnohem víc, nebo těch úhlů pohledu je mnohem víc a měli bychom se na to taky soustředit. Mm-hmm. Já s tím určitě souhlasím. Vlastně jsem teďka vzala slova z pusy, protože jsem chtěl říct něco podobného, že jsem chtěl říct, že ta intersekcionalita fakt krásně ukazuje na to, že práce feminismu není u konce a že těmi kvótami na muže a na ženy to nekončí, že zkrátka jsou tam i další skupiny, které možná jsou i tady těmahle kvótama jako ve finále potom třeba omezování nebo úplně přehlížení. Já jsem ještě chtěl do té debaty trošku přizvat i Doriana. Říkal jsem si, že pokud Hanka přednáší ableismus medikům, tak jestli třeba to není jeden z mnoha aspektů toho medicínského diskurzu, kdy my jsme se třeba spolu bavili předtím o nějaké dominanci toho medicínského diskurzu právě třeba v otázkách transrodovosti a postižení, tak mě napadlo, jestli bys třeba nechtěl nějak plynule navázat na to, co říkala Hanka a klidně se třeba už zastavit u toho, co bys chtěl říct dneska. Já možná jako ještě skočím trošku nazpět a potom se vrátím k tomuto. Vlastně to, o čem hovorila Hanka, ak teda myslím na ty isté protesty, tak si myslím, že tých amerických protestov se například solidárně účastnili aj čierni partneri, ktorí vlastně vtedy boli v nejakej užšej spolupráci s tými ako keby organizáciami postihnutých. Mimo iného myslím, že som počul, že tam vlastne pašovali do tých budov jedlo a vodu, v podstate, aby sa ako mohla predĺžiť tá okupácia. Pre mňa je to ako určite taká ako možno výzva nejakým ako radikálnejším organizáciám pre kontext ľudí, ktorí ako keby nevedia, kto boli čierni panteri. Bola to ako vlastne radikálna organizácia čiernych Američanov v podstate až, ako neviem, či je úplne ako správne nazvať ako keby marxistickou organizáciou, ale ako boli to proste ľudia, ktorí nehovorili len ako o rasizme, ale prepájali ho proste kontextuálne aj s kritikou, veľmi ostrou kritikou kapitalizmu. A vlastne ako keby je to ako keby dôkaz, že alebo nejaké ako možno inšpirácia pre radikálnejšie zameraných ľudí, ktorí sa nachádzajú v Česku, že proste téma postihnutia nie je nejaká okrajová. Nedá sa povedať, že no proste ako keby sme mali už ten lepší svet, proste
kapitalizmy, tak samozrejme proste ako postihnutí ľudia sa budú mať fajn, že to ako nejde asi len tak zmiesť do stola, ale že to zároveň ako to, čo sa deje ako postihnutým ľuďom, je proste ako najväčšia kritika kapitalizmu, nejakého systému, v ktorom proste človek musí produkovať alebo zhynúť, alebo proste inak nejak prežívať na okraji, pretože proste nemá nejakú cenu pre tú mašinériu. To bola len taká drobná vsúka k protestom a k priamej akcii a k radikálnosti. A ty si sa pýtal na otázku vlastne ako jak doktori ako keby medikalizujú transrodovosť. Pamätám si to správne. No ako vlastne veľmi, veľmi zaujímavá otázka, špecificky veľmi zaujímavá v kontextu Českej republiky, kde si dovolím povedať, že nejaký ten sexuológ je trošku taký ako superstar v priestore. Sexológia tu má veľmi dlhú históriu. Ak si to pamätám správne, tak prvý verejný ústav sexuologický bol založený práve v Českej republike, teda ešte v tej dobe v Československu. Takisto nejaký z tých, ako keby ten súkromný bol, myslím, práve ten Hirschfieldov sexual Wissenschaft, dúfam, že to úplne nekantrím. A dosť tých doktorov vlastne sa ako keby po druhej svetovej vojne presunulo sem, čiže vlastne ako dlhá nejaká história sexuológie v Českej republike. Máme ako mnoho mediálne známych sexuológov, ako napríklad Radima Uzla. Alebo pána doktora Vajza, ktorí sa objavujú v mediálnom priestore a zdieľajú s nami svoje múdra. Čiže ako keby je to taký ako veľká mediálna nejaká aj iná hegemónia proste toho sexuologa, ktorý má tie odpovede, ktorý je ten vedec a ktorý má teda odpovede na to, ktorí ľudia sú skutočne trans a jak sa to vlastne zistí. A vlastne ako keby v tejto chvíli je to stále v Českej republike veľmi medikálne vnímané. Náš gender ako trans ľudí není ako keby len o tom, jak sa ako my cítime, ale stále tu prevláda nejaký pocit, že je potreba nás ako keby s tým genderom diagnostikovať. Jak sa teraz sami seba pýtate, akým spôsobom sa diagnostikuje gender, tak sú to ako väčšinou také ako dosť tragikomické interakcie, ako rôzne projektívne testy, kde sa kreslí postava a proste podľa toho sa nejakým spôsobom to určuje, alebo ako keby nedá mi sa ešte nespomenúť niečo, čo ja osobne považujem za extrémne barbarské. Možno by som to dala, že ako nejaký proste content warning proste za až proste na vlastne ponižujúcu diagnostickú metódu, ktorá sa Ježiši Kriste. Teraz ako som zabudla, či je to len platizmografia, alebo či to má ešte nejaký proste omačku okolo toho, hovorím. Trošku dlhšie som ako nebol v takto vo verejnom priestore, tak sa ospravedlňujem. Takisto je to ako metóda, ktorá myslím dokonca možno bola vynájdená v Českej republike, kde sa vlastne ako keby človeku na genitálie, skôr sa to používa u ľudí, ktorí majú penis, ale existuje varianta aj pre ľudí, ktorí majú vagínu. Na genitálie sa priloží taký prístroj, ktorý ako keby meria prekrvenie toho orgánu a začne vám ako keby púšťať obrázky, aby ako keby diagnostikovali vašu v úvodzovkách sexualitu. Používa sa to vlastne ako keby aj na trans ľudí nejakým spôsobom. A nutno povedať, že to nepoužívajú všetci, ale furt sa to robí. Furt ako keby o tom počúvam. Podľa mňa je to akože tak ďaleko za hranou, že až neviem povedať, jak veľmi za hranou to je. Ukazuje to proste, že vlastne ako keby tá sexuológia alebo tá stav pre tých trans ľudí vôbec ako, jak by sme si to mohli prijať, není v nejakej ako keby forovine toho, že je to o nejakej našom, o tom, že by sme si mali rozhodnúť, kde chceme byť, jak chceme vyzerať, jakým spôsobom proste sa chceme pohybovať v spoločnosti, ale je to proste o vyšetrovaní našich tiel,
o tom, či jako keby nenávidíme dostatočně, o tom, či prostě teda máme mať prístup k tej liečbe, ktorá pre prostě väčšinu ako trans ľudí je ako život zachraňujúca. A vlastně no, sa to ukazuje možno až nejaké ako keby pnutie alebo negatívny vzťah medzi ako ľuďmi, ktorí potrebujú pomoc doktorov a samotnými doktormi, ktorí z môjho pohľadu jako, je to trošku jako sťažejná téma prostě pre postihnutie jako také, keď ste jako človek, ktorý ste boli hodne za svoj život vystavovaný doktormi, doktorom a potrebovali ste od nich niečo, tak pravdepodobne máte jako svoju zbierku dosť hrozných príbehov. A je to jako také zvláštne, že občas je fakt jako ten doktor najväčší problém v miestnosti. Myslím, že som sa jako trošku možno do toho zamotal, ale jako to je taký jako keby prienik týchto dvoch tém. Ja teda, jo, ja na to, jestli můžu, budu reagovat jenom jednou takovou poznámkou. Já jsem včera nahrával jednu podcastovou epizodu, která se zabývala tématem intersex problematiky. Lidi, kteří se tím neznají ten pojem, tak to v podstatě je označení osob, jejichž pohlaví nespadá do té, je na té škále zkrátka mezi pohlavím mužským a pohlavím ženským někde. Takhle to definovala ta osoba, se kterou jsme natáčeli. A ona nám vyprávěla o tom, že když se snažila přijít na nějakou svoji teda identitu, tak zjistila, že v její lékařské zprávě chybí několik let, kdy třeba ten doktor, který tady má být od toho, aby člověku pomohl, tak naopak se snaží jako zakrýt některé věci, takže ona až ve věku třeba 18 let velmi, velmi náročnými ať už finančně nebo mentálně procesy se dopracovala teda toho svého do své diagnózy, když to tak budeme říkat, ale zase chci jenom navázat na to, že tady ten doktor by měl být opravdu někdo, kdo slouží podle mě pacientům a ne naopak. Jo, ono je to možná jako vlastně taky jako zajímavá téma sama o sebe, že vlastně častokrát se lidé pozerají na nejaký ako ten biologický rod, ako niečo, čo je z húry dané a proste pristalo nám to v lone od matky prírody, ale tu ako možno vidno, že je to ako žiarlivo strážená kategória aj z medicínskeho hľadiska, kde vlastne ako sa veľmi, veľmi dba na to, aby niekto proste sa nenachádzal nejakým spôsobom mimo nej a keď sa to tak ako stane, tak je to vnímané ako veľmi niečo až kontroverzné, jak to tak mám nazvať. Čiže vlastne ako keby aj nejaká tá sociálna stránka proste tých problémov, ktoré trans ľudia často majú, je, že ten tábor muž a žena sú proste ako žiarlivo strážené a dávame si pozor na to, aby sa ako čo najmenej prekrývali a keď sa ako ocitnete mimo toho, alebo snažíte sa ocitnúť mimo toho, tak ako je to väčšinou veľmi ako nepríjemný zážitok, ktorý ale ako Není, neobjelo sa tu samo od seba, je to proste ako nejaký následok spoločenského usporiadania. Možná mě napadá jenom ještě jedna poznámka, nevím jak vy ostatní, ale Dorian zmínil slavného českého sexuologa Radima Uzla, tak já třeba fakt, co se týká třeba posledního roku, cítím nějaký vliv a nějaký posun v tom, že i ty jeho názory začínají být zpochybňované, že zkrátka na tom piedestálu toho 80-letého bílého heterosexuálního muže, tak začínají jako po něm šahat ty ruce a že jako pomalinku postupně se doufám nám daří ten jeho velmi jako omezený pohled na to, co třeba znamená trans a podobně se změnit a jako začíná se znevažovat a ubírat mu na váze. Chtěl bych se ještě ale zeptat Hanky,
Dorian zmínil i třeba vliv nějakého kapitalismu na tohleto téma. My jsme se zase před začátkem trošku dotkli i toho, že dopátrat se nějaké svojí diagnózy, třeba co se týká zdravotního postižení, může být jako velmi komplikovaný, pokud člověk třeba na to nemá peníze, stejně tak jako v otázce identity, že může to být hodně omezující. Uměla bys třeba Hani nějakým bodem doplnit mě vliv kapitalismu na diagnostikování a podobně? Já se omlouvám, že tohle to asi nezvládnu, protože já mám pro mě tady tohle to téma akcentovaný tím, že spousta násilí, který jsem zažila za bývalýho režimu, a který se jako velmi ostře vymezoval proti kapitalismu. A pro mě jako ten společenský převrat byl spojený s obrovskou nadějí, že to bude najednou jinak. Ono to nebylo přesně tak, jak k tomu se někdy možná v nějakých jiných příspěvkách dostanu. A ještě my tady máme tu výhodu, že tady je aspoň to veřejné zdravotní pojištění pro všechny. My tady máme jiný systém než je v Americe a i když je ta... Když je to dostání se k vlastní diagnoze, ta cesta je splatitá, tak pořád ještě se můžu opírat o to, že nemusím platit vlastní vyšetření, které je, dejme tomu, invazivní a nepříjemný, ale já ho platit nemusím. Jo, teďka myslím třeba ten zrovna diagnostika nervosvalového onemocnění. A co se týče nějakého ponižování v rámci specializace gynekologie, o tom jako mluvit nechci, protože mě to hodně bolí a samozřejmě bylo by super, pokud by byla tady tahle péče pro lidi, kteří mají vagínu bez koncipovaná a s ohledem na předcházející trauma a bezbariérová. A to nejenom pro vozíčkářky nebo lidi, co mají vagínu a používají vozík. Protože ono taky jsem strašně dlouho jako chodila, ale byla pro mě přístupnost důležitá z důvodu toho, že jsem nemohla někam jako vyvíst. A jako víc k tomu jako víc nedokážu. Jo. Já nejsem jako teoretik ekonomiky toho, jak by se to mělo dělat jinak, kde to zafinancujeme. Vím, že se objevovala od lidí od Petra Bittnera, kteří řešili jiný ekonomický modely, kde rozlišovali ekonomiku toho, co člověk jako potřebuje k životu a ekonomiku toho, co člověk má jakoby investici a kde prostě pokud je to vitální indikace, tak by se k tomu mělo přistupovat jinak než k něčemu, co je investiční indikace, ale tady si u medicíny moc nedovedu nějak to představit, že oni mluvili o bytech. Jo, oni mluvili o bydlení jako životní potřebě a o investiční bytu. Jo, že je to prostě jako v rámci ekonomiky rozdíl. Já se fakt omlouvám, já jako jsem jedna z věcí, kde nejsem marginalizovaná, je ta socioekonomická. Jo, já tomu fakt nerozumím. Jo, to já jsem... Jednak tomu nerozumím, to je... Určitě se neomlouvej, v tom případě já jsem tu otázku položil zkrátka nesprávně. Já jsem tam jenom cítil, že pokud třeba bys měla nějakou zkušenost nebo něco takového, tak by to mohlo sedět do toho kontextu. A vrátím teda slovo Dorianovi, jestli by pokračoval ještě chvíli ve svém tématu. Já se jako přesně, že jsem trošku jako ztratil nič, takže... takže... ale jako... Nevím, no asi jako... To jsem nějakým způsobem sled, možno doufám... OK, doufám, že není počuť, že u mě se vrta někde. Doufám, že jsem to jako keby nějak jako aspoň načrtol tu problematiku nějak samou o sebe. Vlastně jako keby nějaká ta druhá stránka pre mě možno...
zajímalo by som ako keby povedal, jak sa často ako keby vnímaný, alebo jak sa komplikujú veci pre ľudí, ktorí sú zároveň trans a majú ako keby nejaké postihnutie. Ja asi ako osobne najviac viem o tom prieniku treba z nejakých psychiatrických problémov a vlastne ako keby toho, keď sa človek pokúša prejsť tranzíciou, pretože tá vlastne ako sexuológia není nadstavba nad psychiatriu síce, vyslovene len, ale hodne, hodne sexuológov sú pôvodne psychiatri, hlavne tí, čo pracujú s trans ľuďmi. Častokrát sú tam proste také situácie, že keď človek ešte má nejakú psychiatrickú liečbu, tak vlastne ako keby ten psychiatr musí odkývať tranzíciu. Je to vlastne ako, je to jasne vidno, jak proste niektorí ľudia ako keby nie sú možno vnímaní úplne svojprávne, ako keby si nemohli určiť vlastne svoju nejakú v úvodzovkách liečbu. Druhá vec, ktorá vlastne mi príde ako ju fajn spomenúť, je vlastne, akým spôsobom sa s tou otázkou ako keby postihnutia narába trebárs, jak to povedať, ako transfóbne, alebo ako nejaké útoky na trans ľudí, na legitimitu nášho prežívania, čo napríklad je teraz ako keby veľmi viditeľné vo Veľkej Británii, kde keby, ako keby jeden útok na... musí vypočuť, ja sa fakt ospravedlňujem, kde veľký útok keby na legitimitu trans ľudí, hlavne keď proste treba o tranzíciu majú záujem mladší ľudia, nedaj Bože pod 18 rokov, tak vlastne napríklad teraz jeden z argumentov, ktorý sa tam ako keby používa od tých ľudí, ktorí sú transfóbni a snažia sa ako keby obmedziť prístup trans ľudí k zdravotnej starostlivosti, je, že medzi trans ľuďmi je väčší percento autistov, a tým pádom, že ako keby tu je nejaká manipulácia, ktorá sa deje proste na tých mladých autistických v úvodzovkách ženách, oni tým myslia trans mužov, že proste to si ako, že to musí byť ako keby, proste to prepájajú týmto štýlom, že je to manipulácia z tých ako keby, od tých ostatných trans ľudí, ktorí proste manipulujú tieto ako keby nejakým spôsobom náchylné mladé dievčatá a proste strhávajú ich týmto smerom, kde vlastne ako keby sa nejak používa ako zbraň to, že proste ľudí, ktorí majú ako treba z autistické alebo iné ako iné neurodiverzné, ako keby proste sú nejakým spôsobom neurodiverzní, tak nie sú vnímaní ako ľudia, ktorí sa môžu proste slobodne rozhodovať alebo sú vnímaní nejak, že zaostávajú v možnosti slobodne sa rozhodovať za ľuďmi svojho veku. A vlastne je to používané ako nejaký útok na legitimitu tej starostlivosti vôbec, čož sa samozrejme veľmi ľahko môže stať, že sa to bude začne hovoriť o týmto spôsobom aj u nás, takže je dobré na to myslieť, že neútočí sa na tieto veci len tým, že nejakým spôsobom sa zastávame trans ľudí, ale útočí sa na to aj tým, že sa proste budeme ako otvorene hovoriť o tom, že to, že niekto autista predsa neznamená, že sa o sebe nemôže rozhodovať. Takže to je nejaký ako pre mňa možno ešte zaujímavý prienik. Jo, myslím si, že je hrozně zajímavý, nebo že to je dobrý podnět dívat se do zahraničí a porovnávat třeba, jak ty jednotlivý boje pokračují, vypadají a případně si z toho vzít, co třeba by nás mohlo čekat a připravit se na podobné argumenty. Já teďka dostávám z vedení pokyn, že se nám už krátí čas, že jsme byli tak skvělí, že čas utíkal hrozně moc rychle. A kdyby to šlo, tak bych se ještě věnoval těm otázkám, co nám přišly do chatu. A prosil bych vás, kdybyste vždycky mohli reagovat a fakt třeba v minutě zhrnout, co si o tom myslíte. První otázka zní, pokud bychom si jako společnost rozhodli potírat ableismus, jak bychom měli začít? Prosím, berte si slovo, když tak sami. Kdo má něco k tomu? Já, OK, jestli můžu, já bych tady řešila dvě věci, kterých se mi tady ještě nepodařilo prospat. A to je začít od osobní asistence a začít od přístupnosti klubů.
Ty osobní asistence dává svobodu a přístupnost těch míst pro mladý prací identitu. Ale zase, kdybych se měla rozhodovat, jestli jako tohle nebo násilí, tak by to bylo hrozně těžké rozhodování. Jo. Protože to násilí, čemu je mě platný bezbariérový klub, když mám obavy, že tam přijdu lidi, se mě budou vysmívat. A čemu je mě platná asistence, když vím, že jakmile se někde vyskytnu bez asistenta, tak riskuju prostě výsměch nebo napadení. No, takže to je těžký říct, kde začít. Ale vím, jak velkou roli pro mě hrála možnost být na akcích a jak velkou roli hraje možnost osobní asistence pro mě. A takže to je za mě. Okay. Někdo další se chce vyjádřit, nebo půjdeme na další otázku? Ne, na to, jako, aby to nebylo na mě. Jo, jestli fakt. Určitě se nemusíš bát, určitě se musíš bát, Hani. Tak jo, máme tady další otázku. Jak vnímáte vliv současného tlaku na produktivitu a na váš život s postižením? Myslím tím všude přítomné tipy a triky, jak se neomezovat, jak stále pracovat, seberozvoj, cvičení, meditace a podobně. No tak já mám asi v tomhle spíš opačný problém, že já jsem se už setkala s tím, že naopak právě na základě toho, že mám nějaké postižení, jsem se setkávala právě s tím tlakem, jakože já vlastně jsem nějakým způsobem omezená, že bych neměla tolik pracovat a jestliže pracuji nad nějakou mez, tak vlastně ani postižená nejsem a myslím si, že tady je ten problém, který předtím nastínila Hanka, že jedna věc jsou nějaké osobní limity a druhou věcí jsou nějaké ty bariéry společnosti, protože jak když to vezmu čistě za sebe, tak já jako dovedu být opravdu hodně produktivní a dokážu prostě dělat spoustu věcí, ale kdybych měla prostě pracovat v open spaceu nebo prostě řešit nějaké věci na pracovišti, tak bych to nezvládala. Jsem to v minulosti opravdu nezvládala a právě díky tomu, že většinu času teďka pracuju sama na sebe, tak vlastně už vnímám ty změny k lepšímu, že prostě pracuju v klidném prostředí, já nevím, plus takový ty detaily, jako že třeba když mi není příjemný nosit ponožky, tak prostě chodím po bytě bez ponožek a nemusím nikomu vysvětlovat, jako proč na sobě nemá ponožky a vždyť je to hrozný, když nemá ponožky, to nastydno a podobně a mě tyhle věci jako prostě při práci v kanceláři vždycky vysilovaly, takže já jsem ráda, že už to řešit nemusím. Na druhou stranu zase setkávám s tím takzvaně internalizovaným ableismem, to znamená jako diskriminací na základě postižení, ale ne od lidí, jako co nemají postižení, ale právě od nás samotných, kteří nějaké to postižení máme, že když teda člověk jako necítí žádný omezení, tak jako proč pobírá ten invalidní důchod nebo proč se považuje za postiženýho. A jako na jednu stranu jako asi dobrá pointa, na druhou stranu buďme realisti právě tím, jakože, že já prostě nemůžu pracovat v open spaceu, že že vůbec open spacey existují a že se k ním nedělají jako přívětivější varianty, tak mě to prostě vyšachovává z většiny pracovního trhu, jo. Takže jako zatímco někdo, kdo prostě s open spacey a podobně nemá problém, tak ten může víceméně na 100% se může hlásit na nějakých 100% pracovních pozic, tak já se najednou můžu hlásit na nějakých třeba, nevím, 5 až 10%, jo, a to mě nějakým způsobem omezuje. Takže pro mě bylo částečným řešením přejít na tu volnou nohu a tyhle věci si vyřešit. Zase nechci to nějak idealizovat, není to možnost pro každýho, má to taky nějaká svá omezení a on i ten ableismus existuje v případě, že člověk působí jako nezávislý profesionál, tak musí řešit nějaké věci s úřady, musí řešit nějaké věci s klienty, ať už potenciálními nebo reálnými a podobně. A jenom chci říci, že ono že prostě mám i tu opačnou zkušenost, tím samozřejmě nechci nějak
zapracovat tu zkušenost lidí, kteří to mají nějak jinak. Jenom chci říct, že je tady i ta druhá strana té mince, to znamená to, že zase se člověk setkává třeba naopak i s podceňováním a kladením nějakých limitů a nějakým takzvaným gatekeepingem, to znamená říkáním, jako když seš takovej a makovej, tak nejseš dostatečně postižený, anebo když si děláš tady to a tamhle to, tak prostě už postižený nejseš, tak vrať tady všechny ty podpůrné pomůcky, které jsme ti za ta leta dali. Já možná jenom na to navážu taky nějakou moji osobní zkušeností a mě třeba hrozně tady v těchto věcech pomohlo si říct, že nechci dosáhnout nějakého idealizovaného stavu a představy dokonalosti, takže kdykoliv vidím někde nějaký video, jako spěte 4 hodiny denně, nebo vstávejte prostě v 5 ráno a choďte spát ve 2 hodiny v noci a podobně, tak asi nějakým způsobem tím, že jako člověk s postižením jsem o tom byl třeba nucený přemýšlet, uvažovat, tak jsem si to uzavřel tím, že ty hodnoty toho mýho života asi stavím někam jinam, než je jenom ten kapitalistický jako ideál. Samozřejmě peníze jsou moc fajn, ale jako nějaký třeba zbytky zdraví jsou taky ještě fajn. Já bych možno k tomu mal také malé marxistické okienko. Vlastně si nemyslím, že ty tlaky jsou jako něco nové. Myslím, že se to s námi prostě už viac jako koľko rokov, tak jako kapitalismus. Vlastně všetky ty tlaky, aby se člověk mal manažovat a starať o seba, aby byl funkčný, prostě je jako keby, že ta sociální reprodukce, kterou vy musíte vykonat, abyste po tom, co se vrátíte z práce, mohli na druhý den do té práce zase vyrazit. Či už to znamená prostě najíst se, nějak se zrelaxovat, vyspať. A myslím si, že jako je pravda, že pre ľudí, ktorí majú nejaké postihnutie, zdravotné problémy, blablá, je to ako keby častokrát oveľa rozsiahlejší úkol, častokrát manažovať svoje zdravotné problémy, to je proste ako ďalšia práca, za ktorú vám tiež ako nikto nezaplatí, alebo vám na to štát dá nejaké úplne ako smiešné peniaze, ale proste, aby ste ako mohli nejak fungovať v tom svete, produkovať nejakú hodnotu, tak ju proste ako musíte vykonať, pretože inak proste ju nebudete schopní vykonať, alebo zomriete. A určite ako, myslím si, že pre mnohých postihnutých ľudí to môže byť preto oveľa ako jasnejšie, že počkať, ale všetky tieto veci, ktoré robím a mám ich ako robiť nejak v nejakom vzduchoprázdne a ešte k tomu mať prácu, to je proste ako nejaké divné. Naprostý souhlas. Já si myslím, že by to mohla být poslední otázka, abychom tak nějak časově to uzavřeli tak, jak máme. Já než se ještě rozloučím s vámi, se všemi, kteří jste dneska promlouvali, tak bych chtěl znovu moc poděkovat všem divákům, kteří tu s námi byli. Mám pro vás 2 zprávy. Chtěl bych vás pozvat na koncert Zagami Jericho, což je česká hudebnice, který bude probíhat dneska od 8. Zároveň bych chtěl zopakovat výzvu. Organizace In Justicia připravuje online výzkum na téma násilí proti lidem se zdravotním postižením a oni hledají lidi, kteří byli takhle předsudečně napadeni. Tak pokud se vás tohle téma nějakým způsobem týká, byli byste ochotni se toho zúčastnit, tak napište na mail monitoring@in-ius.cz nebo na jejich facebookové stránky. Ty kontakty potom budou na stránkách sdruženy. A já teda za sebe z pozice moderátora bych chtěl moc poděkovat vám, kteří jste přispěli, to znamená Hanko, Ivano a Doriane, moc děkuju. Já teda jsem se to nesmírně užil. To, o čem jste mluvili, bylo velmi, velmi zajímavý a přínosný třeba pro mě, protože o mnoha z těch věcí jsem nevěděl zdaleka tolik. A myslím si, že jste dali za pravdu tomu tématu, který jsme si tak nějak předestřeli,
že opravdu jsou tady výzvy pro ten feminismus, který tu intersekcionalitu nějakým způsobem zohledují a který říkají, jo, máme tady do budoucna ještě co dělat a o čem přemýšlet a třeba se nám někdy podaří najít ta řešení těch věcí, což by bylo hrozně fajn. Takže já moc, moc děkuju. Taky děkujeme. Taky díky. Taky děkuji.